Takže ahoj u dalšího dílu Conqueror Blade Replicant. A dneska se podíváme na craftění setu, protože máme tady už Carnifex, kamizol a gloves, takže rukavice. No a takže zkusíme ještě ty dva kousky vycraftit, které nám tam chybějí, takže jsou to boty. Chceme medium, aby to bylo stejný set, protože nám to pak dává výhodou. No a helmu ještě. OK. Tak se podíváme teďka, co nám to dalo. No a když se podíváme, jsou lepší ty staty, ale chybí nám tam ještě leadership. A nedosáhli jsme ani u jednoho kousku. Když budeme mít všechny celý set, takže všechny kousky stejný, tak máme jakoby tam nějakou výhodu a tady výhoda je navýšení piercing, slashing a blunt damage o 150 a 4 navýšení strength, agility, toughness a armor o 10. Kdybych si sundal a dal tam jednu z těch věcí, tak prostě najednou ztrácím tu výhodu jakoby toho setu. A tenhle ten set nemá leadership. A náš předchozí set, když se podíváme, prostě ten leadership má. Má i když jen osmičku, tak prostě ji má. A dává nám výhodu, jako trošičku nám dává výhodu, ale není tak velká, jako ten Carnifex by mohl dát. Takže a půjdu sem k Armorovi a zkusím přes Artificer Forge jakoby to zlepšit. Takže máme tyhle ty, já bych začal asi s modrou. Začneme s modrou a vždycky je dobrý se podívat ještě na tyhle ty staty, máme tam nechytí 1200, to není ani polovina, takže to nebudeme jakoby zamíkat a slashing defense je plus 13 a můžeme mít 34, ani ne polovina, takže bych to nezamíkal, pokud to není ani polovina, tak prostě nezamíkal a ten zámeček můžu dát pouze na jednu věc. Tak já to zase odemknu a zkusíme to předělat. Vidím, že nějaký materiál mám, takže si to můžu dovolit. Ale za chviličku bude poděleno. No, ano. Tady třeba už vidím, že bych mohl zapnout život. 1200 mi to hodilo. No a životy je 1200. 12, takže to je jako skoro 100% životu, takže kdybych to chtěl, tak prostě si tam dám ty životy a... No, tady máme plus 10, ale z ničeho. Takže to moc není a tady 5, tak já bych si nechal ten asi předchozí, protože přidávalo to k existujícímu armoru. OK, zkusíme tedy další, když nejdou tyhle ty, tak by mohlo jít něco jiného. Tak podíváme se na to nejhorší, co máme. Vypadají, že ty rukavice jsou takový velmi ve špatném stavu, tak zkusíme je. Aha, takže nám tady už chybí nějaký materiál.
Tak zkusíme tohleté. Aha, rukavice jsou... Pialový to vypadá, tak já ještě zkusím znovu vycraftit, takže rukavice, medium. OK. Takže tady už jsou trošku lepší ty staty. A jak je vidět, když dám tehle ten, tak mi tady chybí. A když dám ty nový, tak mám prostě... Mám tam nějaký ten... Takže 20 leadership, to je prostě, co my tam chceme. Takže první věc, kterou máme leadership, je 20 rukavice. Jsme si teďka vycraftili. Takhle to vypadá, že to kraftění bude lepší, takže já zkusím další věc. Třeba armor. Takže ještě mám dva pokusy, než mi dojde materiál. Takže tady leadership nemáme, bohužel. Tak zkusíme helmu tady. Poslední pokus. Jakmile budeme mít ten leadership větší než nastávající, což je 4x8 je 32, tak bych pak využil ten armor, ten Carnifex. Ale zase nic nám to nepadlo a už nám chybějí schematiky. Takže pro dnešek kraftění máme za sebou, bohužel nám nic nepadlo. No když se podívám, tehle ten asi rozkraftím, protože je opravdu na nic. No a tady máme dvakrát, ten taky nechceme. Leadership, helmu máme taky dvakrát. Takže jediný, co máme jakoby lepší, je ta helma zatím. OK, takže co rozkraftíme? Tohleto nebo tohleto? Jasně, tahle ten modrý. Máme tady oblečení, rukavice, všechno. OK, máme hotovo a jdeme na další věc. Takže equipne více jednotek, klikni na arrow a otevři bar. Tak to uděláme někdy později. Protože těch pár jednotek, co máme, myslím, že stačí. Zatím nepotřebujeme víc. Jo, ještě tady. Zkusíme ten Ashigaru.
Oxygaru, takže kliknu pravým pro použití. OK, máme. Takže jsme si koupili jednotku za honory. Což je, myslím, fajn. Když se podívám do Baraxu, tak je tady ta jednotka. No. Dělal bych monky. Takže tohle je klasický sajčky. Cokoliv můžu dělat na zvýšení levelu. Destroyed nebo tažení rampy. Takže já bych podělal prvně asi 5 questy. Takže podíváme se na 5 questy. Takže jeden 5 quest můžeme splnit. No a další potřebujeme modrý koně. Tady potřebujeme kalkocit, nitrát, pine timber, takže dřevo. A ostatní bohužel nemáme, takže vydáme se ven. Aby jsme tam si jakoby nabrali další suroviny. Takže abych mohl jít ven, tak potřebuji nějaký jednotky. A než půjdu ven, tak se podíváme na ty jednotky. Jako, když si to rozklepnu, tak tady je napsaný Larbor. Je sedmička. Dobře, sedmička je fajn. Jedenáctka ještě lepší. Čtyřka, no, je to slabý. Trojka, to už je málo, aspoň tu čtyřku, ač to máme. Takže můžeme vzít tyhle ty. Trojka, pětka, takže Mace žranty. Čtyřka, takže kopytníci by šli. Ment army. Ironary při určitě ne, jsou jedny z nejhorších. Takže jdeme, máme prozkoumaný jaký Larbor, aby nám to těžilo nejvíc. Takže tohle to tam nebylo, tohle to taky ne, tohle to taky ne. Takže byly tam tyhle ty, tyhle ty a tyhle ty. Asi tak největší, co měli. A tím pádem máme připravený jednotky, které budou těžit, nebo jako těžejí nejvíc, můžeme opustit. Takže když budete opouštět město, tak vždycky si dejte ty jednotky, které jsou nejlepší. Když pojedete na bitvu, dáte bitevní jednotky, když jedete těžit, tak si dáte těžební, že jo. No a teďka musíme najít, co chceme. Takže farmu ne. Charcopyrit. A když nebudete vědět, co tam je, tak klapnete na hlavní město a pivkves a čalkocite. Je to podobné slovo, ale prostě dáte M-ko, zase jsme na mapě magnetit. Když to dám moc odtaženě kolečkem, to prostě přibližu nebo... Tak tady by byly ty modrý, tady by bylo dřevo. Já bych asi jel sem. Je tu i jakoby hospoda. Takže až budu u toho, u těch koní, tak a cestou sbírám tyhle ty delikoviny. Takže jedu.
Takže jsem dojel ke koním, když se podívám, ujel jsem prostě z Conquer City až sem. Takže tady naberu koně. Buď můžu nabrat gathering sběrem, což je denně povolený tady jeden kousek. A když bude to spřátelená, tak budete mít dva kousky. Pokud to bude vaše oblast, ve vaší vesnici nebo poblíž, tak budete mít až tři kousky. No a Revisition můžete sbírat, dokud budete mít Requiem Order. Takže my nějaký máme, takže si taky sebereme. OK. Takže nám se to dalo do vagónu. Když se podívám na vagón, mám tady koně, ale žádný modrý. My jsme jeli pro modrý a máme tady 39. requisition. No a ještě důležitý podívat se vždycky na ten vozík, můžete mít 150 a máme 43, tak zkusím ještě jednou, já ty modrý chci. Jako dával nám to fialový a modrý ne. To je takový. Tak co, dalo nám už to modrý? Ne, asi nedává. Takže a takhle já se beru, zase vidím tady zase jeden sběr. Jídlo zrovna nemáme. Potřebu sbírat, tak já si seberu. Pochopitelně ty questy můžete plnit i v jakýkoliv vesnici, stačí tam přijet a podívat se, třeba tady jej 8 zelených koní, tak pro mě to splníme. Pojedu k dalším. No a tady je ta hospoda, u který je jakoby nezávazná hospoda to je. Si můžu doplnit vždycky jídlo a případně jakoby vylečit ty panáčky. Takže vidíte, první je jídlo, doplnění a druhý je heal jednotek, ale že žádný nemáme poškozený, nebyli jsme ve válce, tak nebo v bitvě, takže nám nedávalo potřebu to jakoby obnovit, ale kdyby jsme měli nějaký, tak prostě za stříbrňáky si obnovíte životy. Nemůžete jednotky pochopitelně měnit. Pouze jen jakoby léčit a oživovat stávající. OK, tak já se beru pár kousků a uvidíme se v hlavním městě. OK, tak já jsem zpět v tom hradu. Mám nějaký ty questy, tak ještě uděláme jeden. Tady máme, tohleto se získává venku z banditu, takže když si vezmete nějakou jednotku, ideálně koně, tak máte to za chvilku hotový. Když nemá, tak těžší. A nebo prostě přidat se, protože na ty bandity může být maximálně 5 lidí, takže pokud tam budou třeba 3, tak se prostě přidejte, běžte s puškama. Výhoda pušek je, že střílejte z dálky. No a pokud vám je nezabijou, tak prostě můžete hnedka naskočit na další bandity a jít hnedka na další a nemusíte se chodit domů opravovat pušky. Ale zase střílejí pochopitelně, nemají tak účinnost třeba jako ty koně, který tam projedou a tu jednotku zničejí. Takže dneska jsme si kraftili něco.
a já se budu o to kraftění pokoušet dál, až budu mít ty plánky. No a dělali jsme si quiff questy na úkoly, takže myslím si, že máme toho dneska dost. Tady mi zbyla nějaká bavlna, koton venku, ale necháme to. Prostě po pár hodinách to zmizí za hodinu a... Takže díky za sledování a já půjdu podívat asi nějaký bandy trady a... A další, co je třeba. Takže u dalšího dílu čus. Jestli se vám to líbilo, dejte vědět a případně napište do komentářů, co byste rádi dál věděli z této hry. No, případně můžete dát odběr, ať vám nic neuteče. Díky zatím a zdraví vás Harplik u dalšího dílu pak.